place your iPhone 8 or iPhone 10 down. It doesn't stop there. You can place your Series 3 Apple Watch down on it. And you can place your AirPods with the optional new wireless charging case on it, and it starts to charge as well. We call it AirPower. It's a mat. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte u 11. dílu pořadu Lifehacker. Já jsem Adam Kos. A já Tomáš Svoboda. Dnes si budeme povídat o bezdrátovém nabíjení, bezdrátových nabíječkách pro vaše iPhony 8, 8 Plus a X. Tak, máme jich tady docela hodně, myslím si, že je docela slušný výběr, plus ještě musíme zmínit Apple Air Power, kterou jste viděli v předcházejícím videu. My vás chceme ještě poprosit úplně na začátku, jestli nás dobře vidíte a jestli nás dobře slyšíte. Napište nám to prosím do chatu u YouTube videa. Pokud by tomu tak nebylo a odpovědi by byly záporné, tak se s tím pokusíme něco ještě rychle udělat. A na začátek taky musíme poděkovat našemu sponzorovi, kterým je iCetos. Děkujeme. Tak, my se teda na to vrhneme, Adame. Úplně na začátek si myslím, že se sluší říct, jaký je rozdíl mezi drátovým a bezdrátovým nabíjením. A to vím, proto, ano, úplně přesně, protože bezdrátový nabíjení, k tomu nepotřebuješ kabel. Je to pravda? Jo. Tak, super. My už teda máme nějaký dotazy, vypadá to, že vidíte, slyšíte všechno v pořádku, takže super. Děkujeme za informace. A my jdeme na to Apple Air Power, kterou tady zmíníme asi úplně na začátku, tak je to velká Apple bezdrátová nabíječka. Hlavní výhody jsou ty, že vy tam nabijete na ní až 3 zařízení. Který? A to sice iPhone, ať už 8, 8 Plus, anebo X, Apple Watch, nevím, jestli to musí být trojky teďka momentálně, to nám klidně můžete napsat, a nový AirPods. Nový říkám záměrně proto, protože by měla být inovovaná jejich schránka, krabička, která by měla začít podporovat bezdrátový nabíjení. Zatím tomu tak není, koupíte pořád jenom AirPody s krabičkou na drátový nabíjení, ale teďka v rámci března tak by měly vyjít společně s tou AirPower nabíječkou. No ale co teda veselý úplně není, je cena té nabíječky, ta bude kolem asi 5000 korun. Není to málo. To je pomalu jak celý AirPods dohromady. No. K tomu, abyste se bezdrátově mohli nabíjet, je to trošku ranec. My tu nicméně máme trošku nižší cenovou kategorii, ano, která splní prakticky to samé, akorát nenabíjí 3 zařízení najednou, ale vždycky jenom jedno, a to sice iPhony, nejnovější generací. A to sice zatím teda jenom iPhony, víme, ale i jsme to teda vyzkoušeli, jestli Apple Watch, a samozřejmě ne, vy Apple Watch nenabijete klasickou nabíječkou se standardem QI, proto bezdrátový nabíjení, nejde to, fakt se jakoby nechytaj, to bude umět jenom ta Apple AirPower a možná nějaká další, pokud to Apple zpřístupní výrobcům třetí stran, možná už něco takového se chystá, těžko teďka říct. A pár věcí úplně na začátek, co se týče toho bezdrátového nabíjení, abyste pak třeba nebyli úplně překvapeni, že to nefunguje tak jako to drátový. Je to novější technologie, takže asi co se týče rychlosti, spolehlivosti, to možná bude někde tak trochu jakoby, jak to říct, rumplovat, to je divný slovo. Haprovat, super. Takže, co se týče maximálního výkonu těch bezdrátových nabíječek, tak mají 7,5 W. To my tady máme, Belkin Boost Up, tato podporuje, ostatní tak jsou méně výkonnější. Nicméně 7,5 W, pro porovnání, když si koupíte iPhone, tak tomu dostanete ten malý adaptér, ten má 5 W. Takže tady je to trochu o něco výkonnější, nicméně máme tady nějaký trochu zase větší ztráty, takže ono se to tak plus minus jakoby vyrovná. Ten standard QI umí podporovat teďka už až 15 W výkonu. To je dost. Už je jako dvakrát, by mělo být teoreticky dvakrát rychlejší, než je tady ta od Belkinu nabíječka. A umí to standard QI 1.2 a ten bohužel Apple zatím nepodporuje. Aha. Takže my si musíme vystačit maximálně s tím 7,5, uvidíme, jak to bude v budoucnu, jestli je to nějakým softwarovým updatem řešený, nebo jestli bude muset vydat nový iPhone, který to začnou podporovat, uvidíme. Zajímavost je, že vy nemusíte mít úplně přesně ten telefon na té nabíječce, ale můžete ho mít trošku nazvedlej. My jsme tady zjišťovali, do jaký vzdálenosti od té podložky to bezdrátové nabíjení se chytá. My jsme zjišťovali, študovali, víceméně v manuálech se to tak nějak liší od 3 do 6 mm podle toho, jaká je to nabíječka, a podle toho někdo určuje maximálně 3 mm kryt a někdo píše až 6 mm, ale vzduchu. Takže je to takový hodně sporný, nicméně pokud plánujete koupit bezdrátové nabíječky pro vaše iPhony, který rádi nosíte v krytu, je vhodný zjistit si, jestli ten kryt
nemá nějaký problém s bezdrátovým nabíjením. Nesmí být moc tlustej, pokud možno žádný kovový části, který by to rušily, aby měl co nejlepší prostupnost. A my jsme stejně zjistili, že i když nabíjíte 7,5W nabíječkou bezdrátovou, tak to není jako kdybyste měli 7,5W drátový adaptér, protože se tam počítá s určitýma ztrátama, které většinou jdou do několika desítek procent. Takže třeba u toho Belkina tuším, že to bylo, že kolem 75% je efektivita nabíjení. Takže zase nemůžete počítat s tím, že stejně výkonná nabíječka drátová, nebo spíš teda bezdrátová, bude stejně rychlá jak ta drátová. Jo. Tak. A my jsme to ostatně zkoušeli i s krytem, když se ještě vrátím k těm krytům, protože Tomáš na svojí 8+C nosí transparentní kryt, s kterým to prakticky bylo úplně v pohodě. Úplně v pohodě, tam nebyl absolutně žádný problém. Důležitý ještě je, že kdybyste náhodou chtěli do auta kupovat si takový ty magnetický držáky, mně se hrozně teďka líbí do mřížky, jenom dáš do mřížky takový jakoby špendlík a na ní můžeš magneticky samozřejmě ten telefon dát. A nutný samozřejmě je, abyste měli nějakou magnetickou část, respektive nějakou kovovou na tom vašem iPhoneu, kterou ten magnet umí přichytit. No. A protože výrobci, který tady to prodávají, tak ještě vám prodají takovou destičku, kterou vy si buď to nalepíte na ten telefon, anebo si ho dáte pod kryt. Ale taková destička může bránit tomu bezdrátovému nabíjení, respektive té nabíječce bezdrátový. Takže to musíš pokaždý jako vyndávat. No, takže oni doporučují dávat to do dolní části, aha, protože cívka na indukční bezdrátový nabíjení je zhruba tady v těch místech někde. No, to možná ukaž na druhou kameru. Tak, ta indukční cívka je zhruba někde tady v té části. To znamená, sem určitě ne, tu kovovou placičku, dávat jí sem. Jo? A ještě předtím, než jí tam nalepíte, je dobrý si to opravdu zkoušet, jestli to bezdrátový nabíjení funguje, abyste pak nebyli překvapení. Takže dávat jí do dolní části, musíte se smířit s tím, že ten telefon pak na tu přístrojovou desku, respektive na ten špedlík, tak dáváte tady tím a máte ho takhle tam prostě. No. Takže tady je indukční cívka, tady dávejte kovový destičky. Tak, to by byla teorie, co je nutný dodržet a s čím je nutný počítat. AirPower jsme taky řekli, kolik bude stát, všechno. Tak a teďka tady máme konkrétní modely teda nabíječe, který jsme chtěli doporučit, protože je to taková zajímavá a o dost levnější alternativa a už to funguje. Sakra o dost levnější alternativa. Sakra o dost. My začneme kterou? My začneme italskou nabíječkou Aino, jestli se to takto čte, A-I-I-No. Je to velmi levná indukční bezdrátová nabíječka, která stojí 599 korun. A to je tak, jako si myslím, docela jakoby slušná cena. Já bych ji teda asi zatím ukázal. Ty vokáš, je to levnější než snad lightningový kabel originální, jako, co tak jako si myslím. Tak a já vám jenom teda ukážu, já když ji zapojím, protože má tady micro USB kabel, kterým já to zapoju, tak ona se rozsvítí modrou barvou. Blikne zeleně ještě ke všemu a když na ní dáte ten telefon, nechtěl jsem ukázat notifikace, tak svítí modře, což může být možná trochu rušivý, když nabíjíte třeba ve tmě a celý obvod svítí modře, nicméně jak vidíte, jako nabíjí velmi spolehlivě, když já to dám nahoru, tak už se mi nenabíjí, takže je vidět, že opravdu ta indukční cívka je tady v té horní polovině a je 360 stupňů, takže ten telefon tam můžete dát takhle, jak chcete. Víte, pořád se nabíjí. Tak, takhle to teda vypadá. Neklouže, poměrně je to sice takový jakoby gumový plast, řekněme jako i měkčí plast, ale velmi dobře na tom drží. Někomu se může líbit, někomu nemusí. Škoda možná toho micro USB kabelu, který by mohl být třeba spíš jakoby lightning, ale ten micro USB kabel vám k tomu dají, takže bych to asi jako neřešil. 599 korun. 599 korun je opravdu jako cena, která je víceméně pražedná. No, pro konkurenci samozřejmě. Výkon je 5W, takže zase musíte počítat s tím, že to nabije o trochu pomalejš než drátový adaptér, který vy dostáváte k iPhoneu. A my jsme to tady počítali a za 30 minut se nabila zhruba o 13%. Není to moc. Zkoušeli jsme to na iPhone 8+,
Ale důležitý ještě je upozornit, že to nabíjení, ta rychlost toho nabíjení, když máš od 10 do zhruba 80%, tak je nejrychlejší. Pokud nabíjíte z 0 do 10% iPhone, tak to bude trvat díl, a pokud z 80 do 100%, tak taky. Přesně tak. No, takže nutný tady s ním počítat, ale tady to opravdu půl hodina zhruba 13%, nic moc. Ale tak, jak jsem zjistil, že to teďka používám jako asi 2 měsíce bezdrátový nabíječka, zkouším to různě, asi už mám 5., 6., 7., tak mi to daleko víc vyhovuje, protože když přijdu do kanceláře, k tomu pracovnímu stolu, tak místo toho, abych hledal ten kabel, nebo případně dával to na nějaký stojánek, tak tady mám nějakou destičku, kam po každý odkládám ten telefon. Už jsem si udělal takový návyk, ten telefon neleží nikde na stole, vždycky leží na té nabíječce a automaticky se začne nabíjet. Takže bezdrátový nabíjení má i tu výhodu toho, že vlastně nikdy nemáte vybitý telefon, protože se naučíte odkládat ho furt na to samé místo, na tu podložku, kdy neustále vlastně doplňujete šťávu tomu mobilnímu telefonu. Máte ho tam daleko častěji, takže nabíjíte několikrát denně, ne jednou, dvakrát, ale třeba 20krát. Když vám někdo zavolá, ten telefon musíte vzít, to je jasný, pak ho zase položit na to, ale v celku, když se to jakoby sečte, tak mám daleko víc šťávy přes ten den. Jo, stávalo se mi, že jsem prostě byl línej dát to do toho stojánku nebo na ten kabel, měl jsem ho na stole, pak jsem zjistil, že mám 20% a už jako... Bych potřeboval taky nějaký takovýhle polštářek pod zadek, abych se na něj vždycky sednul a on mě dobil a já pak měl tu šťávu, víš? Takže to je nabíječka Aino. A ta funguje až do těch 6 mm, takže můžete mít i tlustší kryt, ale dobrý je to vždycky jako odzkoušet. Tady s tím, co mám já, tím transparentním, nevím, kolik má milimetrů, moc ne, ale funguje naprosto bez problémů a je úplně plně průchozí. Tak, pak tady máme teda od Belkina Boost Up. Já to ukážu zase na naši druhou kameru. Tak, ta vypadá takhle, bílá varianta, mají teda i černou variantu. Výhodou té nabíječky je, že má 7,5 W výkon, takže je rychlejší. Když ten telefon přiložím na tu nabíječku, tak se mi tady rozsvítí LED dioda, zelená, a vy vidíte, že se i teda telefon nabíjí. A jediné, co svítí, tak je tady ta malá LED dioda. Takže myslím si, že zase ve tmě je to asi trochu lepší, tolik to neoslňuje. Ten telefon na tom fakt jakoby drží. Zajímavý je, že já když to i takhle otočím, tak vidíte, že to prostě drží, jo. Ten telefon se nikam nešoupe. Drží, takže se nestává, že by se z toho nějakým způsobem vykymácela, spadlo vám ze stolu a podobně. I když tam ten kryt nemáte, jakože já mám ten plastový, tak pořád tam drží velmi dobře. Tak. Tak a řekněme ještě nevýhody. Nevím, žádný nejsou. A cena? Tak to bude jedna. 1790 korun, je to dražší z toho důvodu, teďka jsme tady na té kameře. Jo, a já tady zrovna ukazuju, jak to je pana zespoň. Takže toho nech. Můžu jít domů vlastně. 1790 korun, je to tím, že prostě je to Belkin, je to značka za prvý, za druhý je výkonnější a má i vlastní adaptér. Tady ty nemají, ty mají jenom kabel, respektive ta Aino má jenom kabel, který musíte zapojit do nějakého adaptéru vlastního, ale tady u toho Belkinu dostanete i ten adaptér s tím, ten je trochu jakoby větší, ale dá se to, dobrý je, že vám to tady kreje, celou ten vstup toho kabelu je krytej, takže nikde nevyčuhuje jako tady u té první, kde to micro USBčko se jakoby z toho trčí. No a do třetice tak, všeho jinak dobrého. Ještě poslední věc, možná za 30 minut 20%. Ten nárůst je tam znatelný, jo. Nebo je docela výrazný, oproti 13% nabiješ 20% za půl hodiny. Tak. A jako poslední, to je taková nejzajímavější věc, co jako mě se teda fakt jako líbí, tak je Epico. Už můžu, jo? Pojď do toho. Teď mě tam střihneš teda. Pojď do toho. Je to Epico a je to i zároveň powerbanka o kapacitě 10 000 mAh. Já když to ukážu takhle, tak tady máme nějaký teda tlačítka. Jedno tlačítko, když ho zmáčknu, rozsvítí se zelená dioda, signalizuje, že nabíječka je teda zapnutá, tady samozřejmě signalizuje nějakou úroveň nabití. Když já tam přiložím ten telefon, začne se nabíjet a ta... Kdo bych ukázal teda? Jo, já ti to dám jo, takhle. Jo, ty jsi se úplně ztratil. Tak a ono to zmodrá. Takže máte i vizuální kontrolu, nemusíte rozsvěcovat displej telefonu, máte vizuální kontrolu nad tím, že se skutečně bezdrátově nabíjí. Když to dám pryč, tak po chvilce začne svítit zase zelenou barvou. Tak, a tady nahoře tak máme klasický USBčko a máme tady dokonce i Lightning. Ty jo. Teď jsem čekal potlesk, víš, jako... Hurá! A máme tady micro USB, to je bez potlesku. No, to je. A každopádně je to připravené jak pro iPhony, tak pro Androidy.
protože Androidy to micro USB mají ještě docela často, Lightning samozřejmě iPhone, tady je nějaká svítilná, když já stisknu dvakrát, tak mi i může posvítit třeba na ztracený klíče. Jinak, když chcete něco dobíjet, tak samozřejmě přes to velký USBčko, když chcete dobíjet tu powerbanku jako takovou, tak můžete využít ten Lightning. Hodí se to v případě, kdy vy nechcete tahat víc kabelů, tak vám stačí jenom jeden jediný lightningový kabel a ten pořád prohazujete. Když chcete nabít nabíječku, tak to máte tak, že prostě zapíchnete to do toho. Když chcete nabít iPhone, tak to zapíchnete do velkého USBčka a malý lightning do iPhoneu jako takovýho. Takže to nás docela jakoby oslovilo, si myslím. I za tu cenu, 1099 korun. Za to, že to je powerbanka o takové kapacitě, je to myslím super pořád. 5W výkon, takže ten pomalejší zase, jsme to zkoušeli zhruba stejné hodnoty jako u té první nabíječky, takže za 30 minut 13% energie. A těch 10 000 mAh nabije zhruba 4x celý plusko, 8 plus 7 plus, jak chcete. A poslední věc, co jako je zajímavý, tak my jsme našli v materiálech, že nejde zároveň nabíjet powerbanku a telefon. Z čehož vyplývá ponaučení, nečtěte manuály, anebo je čtěte, ale dodržujte to, co se tam píše. Protože my jsme se teda dozvěděli to, kdy v manuálu bylo psáno, že powerbanka nebude nabíjet telefon bezdrátovým nabíjením, pokud je ona sama nabíjena. Nicméně my jsme to, nám to samozřejmě nedalo, tak jsme to vyzkoušeli a ono to tak nějak jako funguje. No to takže... prostě funguje, no. Takže je možný, že to vypne po nějaký chvíli, nebo není to úplně stabilní, ale nám to prostě funguje. Takže jak když jsme nabíjeli powerbanku, tak jsme nabíjeli i telefon. Tak a jdeme na dotazy. Ale doma to neskoušejte. Ne. Jdeme na dotazy, protože jich je tam zase hromada a musíme něco zodpovědět. Tak vy se jinak dejte dál a zkusíme zodpovědět všechno. Jaký máte názor na bezdrátové nabíječky z eBay? Mám doma dvě za zlomek ceny těch značkových a fungují skvěle. Asi jako s každým příslušenstvím, záruka. Funguje skvěle, dokávat se něco nepo. Tak, takže klidně nakupujte, kupte si jich třeba 10 za cenu jední, ale jako jak dlouho vám budou fungovat, možná to budete stříhat jak Baťa cvičky. Stříhat, ale... Každopádně zkušenosti nemáme, asi ty jsi si žádnou nepořizoval, ne, já taky ne, takže, určitě, takže nevíme. Určitě ne, ale myslím si, že tady ta třeba ta Aino za 599 korun, už ta cena je poměrně jakoby slušná. Tak, vyplatí se 7,5W nabíječka pro iPhone o mnoho vyšší cena a něco málo vyšší rychlost nabíjení, nebo jí konkuruje úspěšně drát? Jde mi o poměr cena-výkon. Já si myslím, že to je spíš jakoby o tom návyku. Vy když si vypracujete ten návyk, že budete odkládat ten telefon pokaždý na tu nabíječku, nebude se vám válet někde na stole, tak vy ten telefon na tu nabíječku položíte třeba 100x za ten den. Takže v malých kouscích pořád nabíjete ten telefon. Otázkou je, co to dělá z jeho baterií. Nemyslím si, že to je úplně výhodný z toho důvodu, že ta baterie trošku asi se bude drancovat tímhletím, protože je pro ní přirozenější, že ji nabíjete jednou v nějakým větším úseku, než že ji nabíjete rozkouskovaně 100x za den. Ale zase, pokud budeš držet to nabíjení od určité nízké hranice, po určitou vysokou hranici, tak vlastně ty ji nebudeš ubírat její životnostní cykly. No. Takže pokud budete nabíjet mezi třeba 30-40% až těch 80%, tak vlastně vy neubere tu životnost tím, že dobijete do maxima. Jo. Ale samozřejmě to je na delší testování, který jsme zatím neměli šanci poskytnout. Ale pokud si vypracujete ten návyk, tak podle mě je to jedno. Jo, jako za půl hodiny 13% nebo 20%, není to zas až tak velký rozdíl. Když to dáte 100x ten telefon na tu nabíječku, tak prostě ho budete mít nabitý pořád. Taky tak, jako. Jo. Takže klidně kupujte 5W. A plus tu powerbanku. Jasně. Si myslím super řešení. A tak, bezdrátová nabíječka je super v tom, že sednu v kanceláři, jenom položím iPhone vedle Macu a nechávám ležet, přitom nabíjím, příjemný. Tak jo. To jsme vlastně přesně řekli, takže je to tak. Tak, máte hrozný připojení, dělejte s tím něco. Jo, tak zkusíme. Je to tak trochu jakoby YouTubárna tady to taková, takže to je spíš jakoby na, se týče toho YouTubeu. My to řešení technické, které tady máme, možná někde odhalíme přímo v jednom díle, protože je to dost jakoby krkolomná záležitost. A kdyby se to tady viděli, měli jsme nějakou 360 stupňovou kameru a mohli jste se podívat, tak to by bylo, si myslím, pro vás jako zajímavý. Tak, takže můžete to nějak oželit. Zatím. Tak, vy se ptejte dál, necháme vám ještě tak minutu na to, abyste se ptali, jestli máte nějaký dotazy, konkrétně na produkty nebo na bezdrátový nabíjení jako takový.
No a my ještě jednou poděkujeme našemu sponzorovi, iSetos. Potom vás vyzveme k tomu, abyste nám po skončení pořadu psali do komentářů vaše postřehy a dotazy. Teďka momentálně YouTube to trochu mění a zůstává tam v určitý formě chat i u toho záznamu. Nicméně je to úplně spolehlivý, je to nějaká jejich beta funkce a je tam polovina komentářů, než kolik bylo v přímém přenosu, nevím, jestli to nějak selektujou. Ale není to úplně příjemný, takže určitě jakmile skončí přenos, nedbejte úplně na ten chat a pište do těch komentářů, odpovídáme v podstatě na všechno. A pište nám taky, co byste chtěli vidět v příštích dílech. Nějaký náměty, témata, tipy a my vám to pak přineseme. Tak, a máme tady další dva dotazy, tak ty zodpovíme a asi skončíme. A je pravda, že nabití by nemělo klesnout pod 25%, respektive, že se tak snižuje životnost baterie? Já bych řekl teda jako ještě níž, že to 25% je dost vysoká, já bych řekl kolem 10. Vyvarovat se to tý druhý hlášce, ale jako nemám to ověřený, takže říká se to. Obecně se to říká. Jestli to platí, těžko říct. Jo, ale určitě není dobrý tu baterii nechávat úplně vybít. To rozhodně. A pak ji nabíjet, tak jak se říkalo jakoby dřív, že je dobrý tu baterii takzvaně sformátovat, kdy vy vybijete úplně do nuly a pak nabijete do stovky, tak tady to té baterii jakoby vůbec neprospívá. Ne. Jo, ono se zase říká, že když třeba iPhone nepoužíváte a chcete si ho jakoby nechat jako třeba záložní zařízení, tak je dobrý mít to zhruba na 50% nabitý a v ten moment ho vypnout. Když tady to uděláte a zapnete ho za několik měsíců, pořád bude nabitej trochu. Pořád tam jakoby zůstává trochu energie. V momentě, kdy vy ho vybijete pod 20 nebo pod 10% a vypnete ho za několik měsíců, už je úplně vybitej, už ho nezapnete. A ta baterka na to není připravená. Ona je připravená na to, že prostě bude fungovat, že bude dobitá. Takže tady to taky takový. To je mi zajímavá informace, člověče, to jsem nevěděl. Tak to já budu muset dobít svoji sbírku, abych se nedostal do nějakých problémů s baterkama. Dobře. Tak. A další dotaz, co životnost baterky nabíjím drátem versus bezdrátem. Někdy se mi stane, že můj iPhone X na bezdrátové nabíječce celkem dost zahřívá. Je to docela pravda. A to zařízení já nabíjím teda 7,5W nabíječkou, ještě úplně jinou. Nicméně po nějaký době se opravdu jakoby zahřívá. Jo. Zase doporučuje se to, že když už nabíjíte, tak nabíjejte bez krytu. Je to kvůli tomu, že v tom krytu se ten telefon nabíjí nebo zahřívá víc než bez toho krytu. Což se ale zahřívá klasicky i při normálním drátovém nabíjení. Je to tak, no. Ale přesně, takže jakoby životnost té baterie, někde se zase jakoby spekulovalo o tom, že iPhone X bude ta životnost baterie víc klesat s bezdrátovým nabíjením. Jako je to možný, není to nikde úplně vložený, ani Apple na to nikde neupozorňuje. A to si myslím, že je jakoby důležitý. Pokud by Apple na to upozorňoval, tak by to asi, nebo určitě by to byla pravda. V momentě, kdy to Apple nikde nepíše v žádných podmínkách používání toho produktu, nepíše nikde, že by bezdrátový nabíjení ničilo tu baterku, že byste přišli o záruku nebo podobné věci, tak bych to asi jakoby úplně neřešil. Otázka je, co všechno nám Apple chce říct a nechce. To je pravda. To je věc druhá. Takže my se asi rozloučíme. Já ještě zmíním, pokud byste o nějakou z těchto nabíječek měli zájem, najdete ji na iSetos.cz. A my za týden se budeme těšit zase v 7 hodin večer. Vy se na nás koukejte, palcujte, sdílejte, lajkujte. Čau. Děkujeme. Ahoj.